díky seznamce potkala úžasného muže. Co v tom je? Je to skvělé. Rodinné tajemství, kdybych... Jo. Ti řekl, co v tom je, musel bych tě zabít. Brzy ale zjistí, že není jediná. Začali jsme ho vídat ve stejný čas. Teď jsou všechny v ohrožení. Musíme ho zastavit. Může být nebezpečný. Posedlost rudou. Ve čtvrtek ve 20:20 na Joy Family.